22. listopad 1963 navždy změnil naši zemi. Tuto část kolony jsme natočili znovu. Svědky, možné pozice střelce, výkřiky. Byl jsem ten den v Dallasu, vážně hrůza. Nemohli jsme tomu uvěřit. Chodil jsem do třetí třídy, naše učitelka plakala. Skončil jsem v baru v Nevada City. Hrozně mě to sklíčilo. Ta událost silně zasáhla všechny lidi po celém světě. Možná nebyl nejlepší státník. Měl svoje mouchy, ale byl to skvělý vůdce. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans, a proud of our ancient heritage. Tyranny, poverty. Mrs. Kennedy shot today just as the motorcade left downtown Dallas. Mrs. Kennedy jumped up. What your country can do for you, ask what you can do. Česká televize uvádí americký dokument JFK v zákulisí. Rok 1991. Ulicemi Dallasu opět projížděla prezidentská kolona. Režisér Oliver Stone tu natáčel scénu pro svůj film JFK. Tajná služba? Měl by to být agent. Takovou rekonstrukci atentátu dosud nikdo neprovedl. Hrajeme si tu na Sherlocky. Drama mapuje spory týkající se konspiračních teorií. Opírá se o několik knih a léta výzkumu. Kritici mu však vytýkají, že parazituje na skutečnosti. Je zručně natočený, to se mu nedá upřít, ale umění to není, je to propaganda. Už před premiérou se vyrojila nařčení, že režisér zkresluje dějiny tím, že nahrazuje fakta fikcí. Chicago Tribune, Washington Post, Time Magazine uveřejnili recenze na základě první ukradené verze scénáře. Teď už máme šestou. Polovinu věcí z té první jsme ani netočili. Něco takového se v dějinách kinematografie ještě nestalo. Novináři jsou jako zuřiví psi, chránící starý zločin. O selhání novinářské obce se přít nebudu. To mi ostatně ani nepřísluší. Ale má-li být alternativou Hollywood, konkrétně Oliver Stone a film JFK, je to ještě větší malér. Byla však zjištěna všechna fakta? Lze to vůbec dokázat? Existuje pouze jediná možná interpretace? Byla vražda prezidenta tak jednoznačným případem, jak jej vláda za přispění Warrenovy komise prezentovala? Jednal Lee Oswald opravdu sám? Jeďte do Evropy. Ve Francii, Anglii a Itálii nepřestává naivita, s níž Američané přijali teorii osamělého útočníka a kouzelné kulky vzbuzovat údiv. V zámoří vědí, že to byla politická vražda. A v novinách o tom také tak píšou. Debata rozdělila Ameriku na dva tábory. Komu lze věřit? Vládním agenturám nebo nezávislým analytikům? Warrenově komisi nebo jejím odpůrcům? Spory se rozhořely i mezi médii. Časopis Newsweek film odsoudil, zatímco jej jeden z jeho vlastních kritiků vychválil a varoval, aby čtenáři nevěřili nikomu, kdo bude tvrdit, že jsou to jenom keci. Shodnout se nemohli ani novináři, kteří o atentátu přímo informovali. Tohle jednoznačně odmítám. Je to příliš machiavelistické.
Po všech těch odhalených spiknutích to může zavrhovat jedině blázen. To jsme jen před atentátem na Kennedyho žili ve sladkém nevědomí. Cílem tohoto dokumentu je prozkoumat určité skutečnosti, jak jsou vylíčeny ve filmu JFK. Vyběhla jsem ven a volala na něj. Pane prezidente, podívejte se sem, chceme si vás vyfotit. Hey, Mr. President, look over here. He looked up and then shots rang out. A pak se ozvaly výstřely. Znovu projdeme vyšetřování Jima Garrisona, kontroverzního státního zástupce z New Orleans, který případ jako jediný dovedl až před soudní porotu. Je nezbytné, aby Američané ohledně vraždy Kennedyho konečně začali jednat. Slovo dostane i Kevin Costner, který Garrisona stvárnil ve filmu. Podle mě to byl vlastenec, který bojoval ve válce a záleželo mu na osudu jeho země. Byl Oswald obětním beránkem? Zeptáme se ženy, která jej znala nejlépe. Ve filmu měla jeho manželka Marina jasno. Nyní si už tak jistá není. Opravdu nelze tvrdit, že to udělal sám a vina leží pouze na něm. Zaměříme se na otázky položené ve filmu Olivera Stouna a prozkoumáme spiklenecké teorie, jež se v souvislosti s dalaskou tragédií skloňují dodnes. Zpravodajství a vzpomínky. Byl jsem přitom, když dorazila zpráva Merrimana a Smise, že na Dealey Plaza zazněly výstřely. Autobusy s novináři jeli vzadu, takže jsme nevěděli, co se stalo. Pracovala jsem v centru a druhý den tam měl přijet prezident. Klimbal jsem v novinářském autobusu a v tom polospánku mě napadlo, co kdyby na něj někdo vystřelil. Dcera se zastavila na nadjezdu za těmi stromy. Chtěla vidět projíždějící kolonu. Vyjeli ze zatáčky a mířili sem. Zhruba na této úrovni přejeli do tohoto pruhu. Pak se ozvala rána a všichni sebou trhli. Co to bylo? Než jsme to stačili doříct, ozvali se další dvě těsně po sobě. To už jsem stál vepředu a vyhrkl jsem, někdo tam střílí. Točila jsem to na vlastní kameru. Měla jsem tehdy osmičku. V tom se to stalo. Dostal zásah do hlavy přímo přede mnou. Uslyšel jsem, jak Jackie vykřikl. Viděl, že Kennedy byl postřelen a zhroutil se na sedadle. Z hlavy mu tekla krev. Hrozně ho to vystrašilo a chtěl rychle najít policistu. Vytrhl jsem papír ze stroje a běžel do hlasatelny, aby mě ihned pustili do éteru. Vzduchem se rozléhaly panické výkřiky. Byla to neuvěřitelně hlučná kakofonie hlasů. Takové věci se přece dějí jenom ve filmech, ale toto se odehrálo přímo před mýma očima. Pak jsem si všiml, že policisté běží k travnatému pahorku. Seděli tam otřesení lidé. Někteří vlastním tělem kryli své děti. Bylo to tamhle vedle toho velkého stromu. Ten výstřel přišel odtamtud. Objevil se obláček dýmu. Z místa, kde stál, to nejdřív vypadalo, že tam někdo kouří. Ale pak se ten muž otočil a otec zřetelně viděl, že drží pušku. Tamhle běželi lidé. Myslel jsem, že ho viděli a chtějí ho chytit. Vyběhl jsem na pahorek a dorazil k plotu. Jsem vidět na řadě záběrů.
Muž s puškou měl na sobě oblek. Kráčel tímto směrem. Hodil pušku železničáři. Ten ji chytil, šel s ní k bedně s nářadím. Rozebral ji, schoval dovnitř a odešel ke kolejím. Běžel jsem po návrší a hledal telefon. První budova, ke které jsem dorazil, byl shodou okolností texaský knižní velkosklad. Ven vycházel nějaký mladík, který mě pustil dovnitř. Tam jsem našel telefonní aparát, zavolal jsem do NBC a nadiktoval zprávu o výstřelech. Celou dobu mi běželo hlavou, to není pravda, to není pravda. Navíc ten člověk, kterého jste potkal před budovou, mohl být... Ano, William Manchester myslí, že jsem narazil na Lee Harveyho Oswalda. President Kennedy died at 1 p.m. Central Standard Time, 2 o'clock Eastern Standard Time, some 38 minutes ago. Vyslovovalo se mi to velmi těžce. Chvilku jsem na prázdno polikal, než jsem mohl pokračovat. Nestydím se za svoje city. A jsem hrdý na to, že jsem se dal tak rychle dohromady. Když viděl, jak Kennedy ho postřelili, odjel na policejní stanici, ale tam mu řekli, že s ním o tom nebudou mluvit. Myslel si, že se s ním nechtějí zdržovat, protože je hluchoněmý. Pořád na to myslel a nedávalo mu to spát. V noci se budil propocený a pořád si to v hlavě přehrával. Dlouho jsem byl přesvědčený, že Lee Harvey Oswald útočil sám. Nyní však přiznávám, že i já mám vážné pochyby. Co se stalo, však nevím. Podle mě to byla akce jediného člověka, ale jestli byl součástí spiknutí nebo ne, to s jistotou tvrdit nemohu. Proč by profesionální policisté běželi špatným směrem? Jsou přece uvyklí zvuku výstřelu a vědí, jak se odrážejí od stěn budov. Proč by se dopustili takové chyby? Warrenova komise tvrdí, že výstřel přišel z tamhle toho okna na rohu knižního velkoskladu. Ale o tom já nic nevím. Dosvědčit mohu pouze to, co jsem viděla na vlastní oči. Střílel muž z pahorku. Od mládí jsem žil v domnění, že prezidenta zavraždil Oswald. Byla to daná pravda, jako přikázání vytesaná do kamene. Věříte mu, podívejte se na něj, jak pořád dokola opakuje, na nikoho jsem nestřílel, nevím, co vám dávají číst, ale já tato obvinění kategoricky popírám. Když jsem ve filmu pálil a nabíjel, byl jsem rozpumpovaný, navíc to byla velmi stará puška. Vážně hrozný krám. Zkoušelo to s ní na 120 elitních střelců a nikomu se nepovedlo to, co jemu. Proč by používal munici z roku 1947? Ta puška stála $25. A puškohled, který byl údajně vychýlený z osy, snad $1.50. To nebylo možné. Prostě to nešlo. Všechno sedí. Oswald, O-S-W-A-L-D. Did he confess, sir? Has he made a statement? He has not confessed. He has made no statement. Charges of murder have been accepted against him. Mr. Wade, could you elaborate on the physical evidence? I don't care to go into the evidence now. The suspect will be interrogated some more. At the same time, all the loose ends will be tied together in one neat package.
Spiknutí byla dvě. První s cílem zabít prezidenta dopadlo úspěšně. Kdo zatím byl, je dodnes předmětem debat. To druhé mělo zamaskovat pravdu o atentátu a už tak dobře nevyšlo. Kritici tvrdí, že se kamufláž rozjela už v prvních hodinách po útoku spackaným, neschopným a možná i zmanipulovaným výkonem federálních agentur a dalaské policie. This investigation has been carried on jointly by the FBI, the Secret Service, the Rangers and the Dallas Police Department. Captain Rich has been in charge. Během 12 hodin výslechů nebyl pořízen žádný záznam. Panoval zmatek ohledně vražedné zbraně a na místě činu se nenašly Oswaldovy otisky. To však nebylo překážkou. Důkazy proti Oswaldovi nebyly nikdy předloženy soudu. Postaral se o to Jack Ruby, majitel nočního klubu s kontakty na mafii. Vmáčkl jsem se do mezery a lokty se protlačil dopředu. Netušil jsem, že to bylo přímo před Jacka Rubyho. Přiskočil jsem k Oswaldovi a ptám se, jestli chce něco říct na svou obranu. Strhla se tam velká mela. Zeptal jsem se jednoho z detektivů, kdo to udělal. Jack Ruby odpověděl. Vytáhl jsem vizitku jeho klubu, kterou mi dal, a on přesně věděl, co se v tom sklepě děje. Když texaské úřady a výbory kongresu oznámili, že hodlají věc vyšetřit, kolovaly zvěsti, že je do atentátu zapleten i nový prezident. Sám jsem to slyšel. Mnozí byli přesvědčeni, že v tom má Lyndon Johnson prsty. Aby upokojil zemi a podle některých učinil přítrž dohadům, ustanovil prezident Johnson vyšetřovací komisi. V jejím čele stanul předseda nejvyššího soudu Earl Warren. Zasedal v ní i pozdější prezident a tehdejší kongresmen Gerald Ford, který její činnost usilovně hájil. Lee Harvey Oswald was the assassin. We said that the commission had found no evidence of a conspiracy, foreign or domestic. Podle kritiků nebylo účelem komise prošetřit zločin, ale dokázat, že Oswald jednal sám. Ředitel FBI J. Edgar Hoover to tak chtěl, jak napsal: nejvíce mi záleží na tom, aby se něco vydalo a my přesvědčili veřejnost, že skutečně střílel Oswald. V tomto duchu jej také komise jednající jako žalobce, soudce i porota představila. Trestný čin byl vyřešen. Ze začátku lidé odmítali uvěřit, že se to skutečně stalo. A potom, že to udělal někdo jiný než nějaký vyšinutý šílenec, odrozený společností, která jej splodila. Závěry Warrenovy komise tak byly přijaty s ulehčením, protože odpovídali tomu, v co všichni, tehdy včetně mě, doufali. Navzdory proklamacím o otevřenosti a nepodjatosti probíhala většina slyšení komise tajně a v režii FBI. Bývalý mluvčí sněmovny Tip O'Neill tvrdí, že se mu Kennedyho asistenti Ken O'Donnell a Dave Powers svěřili, jak je FBI přesvědčila, aby změnili svá svědectví, podle nichž přišel smrtící výstřel z travnatého návrší. Řekl jsem jim, že to nechápu. Ve Warrenově zprávě jsem si přečetl jejich výpovědi. Ani jeden z nich nepochyboval, že Jacka zabil Oswald, který střílel z velkoskladu. Kenny přiznal, že za nimi přišli z FBI, aby jim vysvětlili, že se oba mýlí. A to, co slyšeli, byla jenom ozvěna. Rodina už to prý chce mít z krku. Není pochyb, že to byl jen jeden výstřel. Tak jsem na to kývl a řekl to přesně, jak chtěla FBI. A Dave to udělal stejně. 26 svazků výpovědí nebylo kompletních. Mnozí svědci nebyli předvoláni.
Otázky týkající se lékařských nálezů, včetně pitvy prezidenta, byly ignorovány. CIA ani FBI své materiály nepředložili. O jednání pana Hoovera i CIA jsme se zajímali. Jsem přesvědčený, že i když jsme určité informace neměli, dospěli jsme ke správným závěrům. Allen Dulles, kterého Kennedy propustil z funkce ředitele CIA, patřil v komisi mezi nejhlasitější obhájce teorie osamělého atentátníka. O tajných aktivitách zpravodajské služby, jež mohly s případem souviset, pomlčel. Také Federální úřad pro vyšetřování měl v komisi skrytého spojence. Dokumenty dokládají, že jej o průběhu vyšetřování informoval Gerald Ford. Bývalý prezident se rovněž přidal ke kritikům Stoneova filmu. Rozhovor pro tento dokument odmítl. Nejspornější závěr Warrenovy komise prosazoval pozdější senátor Arlen Specter. Na těchto záběrech vyslýchá Anitu Hillovou během slyšení u nejvyššího soudu. Objevili jsme skutečná fakta. Za těch 25 let naše hlavní závěry nikdo nevyvrátil. Byl to právě Specter, kdo přišel s teorií takzvané kouzelné střely, jediné kulky, která zasáhla Kennedyho a texaského guvernéra Johna Connellyho a později byla objevena téměř neporušená na Connellyho nosítkách. Otázce počtu výstřelů a rychlosti, s jakou podle komise Oswald střílel, se ve filmu věnuje značná pozornost. FBI tried two sets of tests. Not one of their sharpshooters could match Oswald's performance. Not one. And Oswald was at best a medium shot. The scope was defective on it too. I mean, this is the whole essence of the case to me. The guy couldn't do the shooting. No, I have not been charged with that. In fact, nobody said. And they sold this lemon to the American public. Warrenova komise nemohla přesvědčit veřejnost, dokud neměla na své straně média. Když komise zprávu zveřejnila, novináři ji považovali za závěrečný verdikt celého sporu, ještě před předložením důkazů. Reklamní manažer Jerry Polikov otiskl v souvislosti s atentátem několik článků o zpravodajství. Podle mě se média vnímají jako určitý ochránce našich základních institucí. A děsí se představy, že by o nich, a to včetně tisku samotného, začali Američané pochybovat. Sloupkař listu New York Times Tom Wicker kritizoval film JFK právě za to, že oslabuje vážnost amerických institucí. Jako mnozí další novináři odmítl jakékoliv dohady o snaze médií celou událost ututlat. Takto se obvykle označuje chvíle, kdy víte, co se stalo. A nebo aspoň tušíte, jak to zjistit. A záměrně se snažíte, aby pravda nevyšla najevo. Tak se americký tisk nikdy nechoval. Udělali však novináři pro vyšetření atentátu maximum? Tato otázka stojí ve středu celé debaty. Většinová média mají stále sklony věřit, že systém funguje a pouze pomatenci na okraji společnosti nepřestávají tvrdit opak a pořád melou cosi o spiknutí. Ale oba tábory se pod vlivem důkazů stále zbližují. Tento film není postaven na faktech. Co jsou fakta? Ta hloupá Warrenova zpráva? Že se tak skvělý muž sníží k takové kamufláži, pro mě bylo strašným zklamáním. Popravte mě, pokud se mýlím. Ale neřekl Earl Warren, že se pravdu dozvíme za 75 let? Možná je to tak lepší, protože to našimi uctívanými institucemi pořádně otřese. Moje hrdinka je nejenom skeptická, ale odmítá věřit. I think you care more about John Kennedy than your own family. A takových nás zřejmě bude spousta. Sjezd pochybovačů. V onen osudný den se stovky lidí hrnuli za zvuky výstřelů, nikoliv ke knižnímu velkoskladu, ale k travnatému návrší. V listopadu 1991 pahorek opět opanoval dav. Z 38 států Unie a 8 zemí se sjeli lidé, kterým dodnes nedávají události na Dealey Plaza spát.
Do Dallasu přijeli, aby se zúčastnili sjezdu věnovanému zločinnému spiknutí. Kdybychom se dostali alespoň k části důkazů, které zůstávají pod zámkem, s těmi informacemi by byla celá událost vyřešená za 5 dnů. Za pouhých 5 dnů. Snaha obnovit zájem o případ poněkud připomínala náboženské obrození. Cyril Vecht je soudní lékař. You get a manicure cocaine, you get 6.5 millimeter ammunition, you get cadavers, you get carcasses, and you shoot, and you shoot, and you shoot, and you shoot, and you shoot! How long can it take? How many cases will you need to prove that you will never get a bullet that will go through 2 bones like that and come out unscathed and pristine? Lékařské důkazy názorně ukazují, že střelci museli být přinejmenším 2. Jakmile toto prokážeme, věřte mi, že celý ten domeček z karet se začne hroutit tak rychle, že se lidé nepřestanou divit. Jestli byla jedna teorie přesnější než druhá, už bude jedna. Moje kniha pojednává o tom, že s tělem bylo před noční pitvou zjevně manipulováno. Tělo prezidenta Kennedyho, které mělo posloužit jako jednoznačný důkaz, se nakonec stalo součástí mechanismu k oklamání historie. Toto je teorie o druhém Oswaldovi. Tvrdí, že Oswaldové byli 2, ale vyměnili je. Podle této knihy k žádnému spiknutí nedošlo. Udělal to Oswald. Byl to blázen a zastřelil prezidenta. Tohle nakreslil Jack Ruby. Někteří jako Mary Ferrellová se případu intenzivně věnují. Tohle je spis, který vedla FBI na Jacka Rubyho. Hoover tvrdil, že mezi FBI a Rubym ani Oswaldem neexistuje žádné spojení. Ale to není pravda. Tady máme kopii pušky Carcano ráže 6,5 mm. Ve své době stála $12.88. Italové jí říkali humánní zbraň, protože se s ní nedalo nic trefit. Kdyby se opakoval rok 1963, podruhé bych se tím nezabýval. Stal se ze mě cynik. Věnoval jsem tomu spoustu peněz a času. Pro psychiku asi není ideální vědět víc o tom, co se stalo před 28 lety, než co bylo včera. Mezi barateli nalezneme zastánce nejrůznějších teorií. Máme následující teorie. Za atentátem stál osamělý útočník, Fidel Castro, Rusové, mafie. Mnozí přicházejí s motivy a postavami, které by nedokázali vymyslet ani spisovatelé s výjimečně bujnou fantazií. Třeba, že Oswaldové byli 2. Veřejnosti prezentovaný osamělý zabiják, který si vzal 4 náboje a pušku, šel do knižního velkoskladu, kde za 5,6 sekundy 3x vypálil a zázračně zasáhl prezidenta. Komunista, který podporoval Castra. Jak bylo řečeno, byl komplikovaná osobnost. Když jsem se s ním setkal poprvé, zdálo se mi, že je na Castrově straně. Za to druhý Oswald zapáleně vystupoval proti komunismu a Castrovým Kubáncům, s nimiž byl ve skutečnosti ve styku. Než se naše cesty rozešly, obrátil se proti Castrovi. Lee byl uznán vinným na základě nepřímých důkazů. Další odborník na Oswalda, jeho žena Marina, připomíná, že její muž nikdy nestanul před soudem. Manželka vraha. Tohle stigma mě provází životem. Doufám, že se ho jednou zbavím. Pouhá víra k tomu však nestačí. Přestože na rozdíl od Oswalda není o vině Jacka Rubyho pochyb, i o něm se vedou vášnivé spory. Existuje řada svědků, kteří tvrdí, že se Oswald s Rubym znal. Další lidé je viděli společně v nočním klubu Carousel a jedné kavárně v centru. Jejich vztah však nikdy nebyl dokázán,
nade vší pochybnost. Viděli jsme tam Oswalda, mluvil s Jackem Rubym. Lee Harvey Oswald? V klubu Carousel. Jak to víte? Viděla jsem ho. Jack mi ho představil jako kamaráda Lee Oswalda od CIA. Bavili se o dodávkách zbraní na Kubu. Snažili jsme se je neposlouchat, ale moc to nešlo. Působil na mě jako neurvalec. Nevím, čím to bylo, ale měl hodně útočnou náladu. A chvílemi byl vyloženě hrubý. Mnozí badatelé poukazují na to, že ne všichni svědci mohli vypovídat. Někomu ta úmrtí přišla náramně vhod. Jeden člověk zemřel v důsledku pádu, druhý dostal infarkt a třetího si na lovu spletli s jelenem a omylem ho střelili dozad. Musíme se ptát, kde končí náhoda a kde začíná spiknutí. Patrně nejpůsobivějším svědectvím jsou amatérské záběry, které šokovaly kongres natolik, že případ v roce 1977 znovu otevřel. Film na sjezdu představil fotoanalytik Robert Groden. Třetí výstřel, Connelly. A zásah do hlavy. Autor filmu Abraham Zapruder stál na zítce, tam, kde je nyní ten muž. Jeho záběry poskytují přesný časový přehled o dění. Víme tak, že guvernér Connelly byl zasažen 1,6 sekundy poté, co byl prezident Kennedy střelen dozad. To je na takzvanou opožděnou reakci příliš dlouho. Z toho vyplývá, že pokud se střílelo z Oswaldovy pušky, musel tam být alespoň jeden další útočník. Je-li Robert Groden očima zastánců teorie spiknutí, Mark Lane, autor bestselleru a filmu Honba za právem, je už od 60. let jejich nejvýraznějším mluvčím. Kdyby žil, měl by nárok na advokáta. A má ho i dnes. Celá Amerika to Lee Oswaldovi stále dluží. Ještě větší kontroverze vzbudil Lane svou další knihou Hodnověrné popření, v níž tvrdí, že Kennedy ho zabila CIA. Celé to zosnovala ústřední zpravodajská služba. Její zaměstnanci Marita Lorenzová a Frank Sturgis odjeli do Dallasu, kde se setkali s Howardem Huntem, rovněž ze CIA, který operaci financoval. Marita to dosvědčila. V listopadu jsme vyrazili původně do New Orleans, ale skončili jsme v Dallasu. CIA ji naverbovala, aby zabila Fidela Castra, s nímž měla poměr. Ale pak jí svěřili jiné úkoly. Fungovala jako volavka, vyzvedávala zbraně v Miami. Přivezli jsme tam pušky se zaměřovači a další materiál. Frank Sturgis jí později řekl, Johna Kennedyho jsme zabili my, operativci CIA. Dostali jsme Kennedyho, řekl. To myslíš vážně? Zeptala jsem se. Proto si mě poslal zpátky? Ano, nikdo se to nedoví. Frank Sturgis a E. Howard Hunt jakoukoliv účast na atentátu popřeli. Potřebujeme zvláštního žalobce, který předloží důkazy velké porotě. Je to normální postup, když dojde k vážnému zločinu. Kdyby u Dealey Plaza přejeli psa, skončilo by to u soudu. Ale tady jde o vraždu prezidenta. Nevěříme tomu, co nám tvrdí vláda. Ale té je to jedno. V tom je ten problém. As you probably all realize, we have a few interesting pieces on sale tonight. The Gun News by Jack Ruby, Lee Harvey Oswald on November the 24th, 1963. 38 caliber Cobra revolver. I have $100,000 for the gun is owned by Earl Ruby, who is Jack Ruby's brother. I say $105,000. Když uviděl Oswaldův úšklebek, jako by byl na to, že zabil Kennedyho, pyšný. Bratra to dopálilo. Když chcete někoho zabít, nestřelíte ho do břicha. Řekl mi, že ho chtěl jen zranit, aby trpěl.
$170,000, $180,000. How can you say I'm profiting? I won't even get enough to pay the bills unless I'm really lucky. $190,000, $200,000. I have paid. Znám bratra. Kennedy ho měl moc rád. Je absurdní, že se jej snaží namočit do spiknutí. Litoval, že Oswalda střelil. Nemyslel si, že zemře. Tažení Jima Garrisona. Případ atentátu se dostal před soud pouze jedenkrát. Postaral se o to státní návladní Jim Garrison. Skutečným vrahem Johna Kennedyho je ústřední zpravodajská služba. Není jediným americkým vůdcem, kterého zavraždila. Byl tím největším. Tisk v severní i jižní části země popisoval tohoto muže jako podvodníka a čirého blázna. Jeho argumenty vůbec nedávaly smysl. Vybíral si pouze fakta, která se mu hodila, a ta ostatní opomíjel. Okresní prokurátor, jaký měl asi důvod vyšetřovat smrt prezidenta Spojených států? Jim Garrison je bez pochyby nesmírně kontroverzní postava. I mnozí z těch, kteří považují jeho jednání v případě atentátu a s ním spojeného spiknutí za naprosto správné, uznávají, že byl divoch a nadělal víc škody než užitku. Naprosto chápu, co tím myslí. Obsáhle jsem se jeho jednáním zabýval, protože jsem o něm psal studii. Během té doby jsem dospěl k názoru, že to je opravdový hrdina, účinkující v ošklivém příběhu, kterému se hrdinů zoufale nedostává. As children, we become accustomed to hearing fairy tales. They're always pleasant stories, and they're comforting to hear because good always triumphs over evil. At least, this is the way it is in fairy tales. However, in the real world, in which you and I must live, fairy tales are dangerous. They're dangerous because they're untrue. The conclusion of the Warren Report that President Kennedy was killed by a lone assassin is a fairy tale. Jim Garrison je podle mě velmi konzervativní člověk s pevnými kořeny v americké tradici. Pracoval u FBI a 12 let byl státním zástupcem. Určitě není žádný divoký radikál. V New Orleans byl znám jako srdečný zelený obr. U veřejnosti si získal značnou oblibu, protože byl nezávislý. Stíhal podvodníky a nutil soudce, aby se víc věnovali svým povinnostem. Jimu Garrisonovi rozhodně nechyběla kuráž. V den atentátu měl, jako většina správných státních návladních, rozhozené sítě mezi lidmi a na ulici. Okamžitě se mu doneslo, že tam byl Oswald a s kým vším jej viděli. Mezi těmito lidmi byl i David Ferry. S ním se Oswald znal od svých 15, kdy pod ním sloužil u civilní protivzdušné hlídky. David Ferry byl zvláštní člověk, mluvil 5 jazyky a trpěl alopecií. To je zvláštní nemoc způsobující vypadávání vlasů a ochlupení. David Ferry nosil paruku a lepil si obočí z mohéru, takže vypadal jako halloweenská dýně. Dave, as you know, President Kennedy was assassinated on Friday. A man named Lee Harvey Oswald was arrested as a suspect and was then murdered yesterday by a man named Jack Ruby. We've heard reports that Oswald spent the summer here in New Orleans, and we've been advised that you knew Oswald pretty well. I never met anybody named Oswald. Anybody told you that has to be crazy. Ferry byl záhadná postava. Dva dny po atentátu ho zatkli pro podezření z účasti ve spiknutí k vraždě Johna Kennedyho. Tajná služba a FBI ho dlouho vyslýchali a nakonec byl propuštěn.
Jedna událost Garrisona docela pobavila. Informace, které získal na počátku, předal vládní agentuře s tím, že by se měli prověřit. Tam ovšem byli jiného názoru a toho poměrně zaskočilo. Podle něj to byla věc hodná prošetření. Ale FBI řekla ne, my si to nemyslíme. A Jim to nechal 3 roky u ledu. Někdy v 66. jsem se probral z letargie. Jako mnozí další Američané jsem nemohl uvěřit, že by vláda Spojených států o něčem takovém lhala. Přiměly mě k tomu 2 skutečnosti. Tou první bylo, když jsem se o atentátu bavil se senátorem Russellem Longem. Pronesl tehdy, že ten kluk, čímž mínil Oswalda, nemohl v žádném případě zasáhnout prezidenta Kennedyho a guvernéra Connellyho tak, jak to o něm tvrdí. Chcete říct, že Warrenova komise lhala? Zeptal jsem se. No jistě, odpověděl. Musela to být lež. Možnost spiknutí s původem v New Orleans měla být vyšetřena. Agenti FBI a možná i tajné služby se jí zabývali. Jestli ovšem zjistili vše, co zjistit mohli, to už je jiná. Nechal jsem si poslat všech 26 svazků akt Warrenovy komise plus závěrečnou zprávu. Začal jsem je studovat, ale bylo to nudné čtení. Hned z kraje jsem pochopil, že většina lidí, které povolali, s tím neměla nic společného. Jenom balamutili veřejnost, aby najevo nevyšla důležitá fakta. Když se podíváte na filmové záběry, uvidíte, že střela zasáhla prezidenta zepředu. Naštěstí jsem nezaváhal a rovnou jsem obeslal časopis Life, aby předložili Zapruderův film soudu. Poslední věc, která ho vážně dostala, bylo, když si přečetl, že Oswald dělal zkoušku z ruštiny u námořní pěchoty. Viděl jsem svědectví plukovníka Folsoma, kterému to zřejmě uklouzlo. Někdo ho musel kopnout pod stolem, protože i hned dodal, že Oswald měl špatných odpovědí tolik jako dobrých. To mi přišlo stejné, jako kdybych řekl, že je můj pes vážně hloupý, protože když s ním hraju šachy, ve 3 případech z 5 ho porazím. Zběhl do Sovětského svazu, ale vrátil se do Spojených států, kde jej přijali s otevřenou náručí. Nikdo jej nestíhal, dokonce si mohl přivést ruskou manželku. Když se Oswald v létě 63 vrátil do New Orleans, začal rozšiřovat komunistické knížky. Byla na nich adresa Camp Street 544. V sobotu ráno jsem si přivstal a zašel se tam podívat. Budova se mi zdála povědomá. Když jsem zašel za roh, uvědomil jsem si, že tam měl v roce 1963 kancelář Guy Bannister. Sure, Guy Bannister, ex-FBI man, died a couple years ago. Used to recruit college students, infiltrate radical organizations on campus. Headed the Anti-Communist League of the Caribbean. All out of this office. Byl to starý barák na rohu ulic Lafayette a Kemp, poblíž náměstí Lafayette. Right near Lafayette Square. Bannister tam měl pronajatých pár místností. Párkrát jsem tam byl. Jednou jsem tam šel s Lím. Měli jsme prohlédnout zbraně, které tam přivezli s Davidem Ferrym a Jackem Rubym. Proč byl Oswald napojen právě na tuto adresu, zůstává jedním z klíčových momentů celého vyšetřování. Naznačuje to, že jeho rozdávání pro kastrovských letáků v ulicích New Orleans toho léta bylo pouhou zástěrkou nějaké zpravodajské operace. Jak se později ukázalo, kancelář Guye Bannistera sloužila jako ústředí operace Mangusta.
Zjistili jsme, že David Ferry patřil k jejím hlavním protagonistům. A Bannister vedl výcvikový tábor pro žoldnéře z řad kubánských emigrantů u jezera Ponchar. Připravovali se tam na další invazi na Kubu. Pro tento účel shromáždili ohromné množství zbraní a munice, které tam proudily přes kancelář Guye Bannistera. To nemohlo projít bez povšimnutí úřadů FBI a CIA, sídlících v těsné blízkosti. Když Jim procházel svazky Warrenovy komise, narazil na výpověď Deana Andrewse. Jim se s ním znal ze studií na právnické fakultě v Tulane. V sobotu, den po atentátu na Kennedyho, obdržel podivný telefonát. Volal mu muž jménem Clay Bertrand a žádal ho, aby odjel do Dallasu zastupovat Lee Harvey Oswalda. Clay Bertrand, ať už se ve skutečnosti jmenoval jakkoliv, patří k účastníkům atentátu. A muž jménem Dean Andrews ho kryl. Rozhodl jsem se zjistit jeho pravé jméno. Domluvil jsem si pracovní oběd. Nevěděl jsem, o co mu jde. Snažil se mě přimáčknout ke zdi, ale byly to jenom plané řečičky. Deane, povídám. Chcete mi namluvit, že vám volal váš klient Clay Bertrand a vy nevíte, jak vypadá, protože jste ho nikdy neviděl? Čestné slovo, odpověděl. Brečel na špatným hrobě. Tak víte co? Přešel jsem na jeho styl vyjadřování. Předvolám vás před velkou porotu a radím vám, abyste se jim nepokoušel věšet bulíky na nos, jako tady mě. Nebo sám skončíte před soudem s obviněním z křivé přísahy. A taky, že ano, soudili jsme ho a porota jej uznala vinným. Jim chtěl zjistit, kdo ten Bertrand je. Když nepochodil u Andrewse, rozhodl se poohlédnout ve francouzské čtvrti, odkud pocházela většina Andrewsovy klientely. Začali jsme po nocích obrážet bary a vyptávali se na něj obsluhy. Naráželi jsme na hradbu mlčení. Naštěstí jeden z mých asistentů vyrůstal v 6. obvodě a jeho příbuzný se znal s jedním barmanem. Zavolal mu a řekl, hele, klidně jim to vyklop. Vrátili jsme se a ten člověk byl zcela upřímný. Nevím, proč vám to nechtějí říct. Ale všichni v téhle čtvrti dobře vědí, kdo je Clay Bertrand. Přece pan Shaw, Clay Shaw. To nás šokovalo, protože Clay Shaw patřil k nejváženějším občanům New Orleans. Byl to hotový pilíř společnosti. Zasloužil se o obnovu města a založil mezinárodní obchodní centrum. Mohl by klidně dělat velvyslance u dvora svatého Jakuba a Britové by ani nemrkli. Dokonale se hodil do světa diplomacie a to ani neměl vysokou školu. Shaw popřel, že by znal Oswalda, Ferryho, kohokoliv, kdo jej identifikoval jako Clay Bertranda. Jim nepřestával pátrat a doslechl se, že Shaw, Ferryho a Oswalda viděli spolu v městečku jménem Clinton. Garrison našel svědka z Clintonu v Louisianě. Ten dosvědčil, že se tam v roce 1963 během registrace černochů před volbami objevil Lee Harvey Oswald. Doprovázel ho Clay Shaw a David Ferry. Co by mohl mít muž jako Clay Shaw společného s někým, jako byl David Ferry nebo Lee Harvey Oswald? Nicméně onen výlet do Clintonu potvrdili ještě další svědci. Garrisonovi se v této souvislosti podařilo zajistit ještě jinou informaci. Clay Shaw a Lee Harvey Oswald se údajně zúčastnili večírku v bytě Davida Ferryho. Tvrdil to svědek, který tam také byl. Perry Russo prohlašoval, že tam probírali atentát na Johna Kennedyho.
Stoupal jsem po točitém schodišti a narazil jsem na Oswalda. Shawa jsem už předtím viděl jinde. Představili nás. Bylo tam také několik Kubánců. Ferry byl docela rozjetý, rozebíral, jak zabít Castra. Potom přišel s tím, že by bylo možné zabít Kennedyho a hodit to na někoho, jako je Castro. Podle práva je spiknutí stejně závažné jako samotná vražda. New Orleans bylo v mé jurisdikci. Bylo mou povinností stíhat každého, kdo se jakkoliv na atentátu podílel. A my takového člověka vypátrali. Byl to Clay Shaw. Až do té doby probíhalo Jimovo šetření v naprosté tajnosti. Financováno bylo z veřejných zdrojů. Utratili asi $8,000. Mladá reportérka Rosemary Jamesová vystopovala, že peníze z těchto účtů jdou na vyšetřování atentátu. S Davem Snyderem, který také psal pro States Item, jsme vyspovídali spoustu lidí, až jsme měli dost materiálu na článek. Když se to zveřejnilo, do New Orleans se okamžitě sjeli novináři z celého západního světa a stala se ještě jedna věc. O týden později za záhadných okolností zemřel Dave Ferry. Okolnosti jeho smrti nikdo nikdy uspokojivě neobjasnil. Byl přímo napojený na Oswalda a stejně tak Clay Shaw. Jim učinil zásadní rozhodnutí zatknout Clay Shaw a obvinit ho ze spiknutí za účelem vraždy prezidenta. Cítil, že nemá případ připravený tak, jak by si přál. Ale protože informace o vyšetřování unikly na veřejnost, chtěl mít jistotu, že Clay Shaw nějak záhadně nezmizí. Will you start again? Mr. Shaw is in custody at this time. I said the arrest was made in this office. Mr. Shaw is still here. I don't want to comment in any way on Mr. Shaw because I want to lean over backwards, not to infringe on any of his rights. Bylo to nechutné. Zatknout nevinného muže a veřejně ho pranýřovat. Clay Shawovi to způsobilo vážné potíže. Podle Garrisona šlo o odnož CIA, která jednala samostatně. Jak se ukazuje, Shaw byl se zpravodajskou službou v častém kontaktu. Později jsme zjistili, že pracoval pro CIA. Za války byl plukovníkem u Úřadu pro strategické služby. Věděl jsem, že je ředitelem Mezinárodního obchodního centra, kde shromažďoval informace pro CIA. Sdělil mi to David Ferry. Clay Shaw byl zatčen 1. března 1967. Jim byl pod velkým tlakem. Přednesl svůj případ před velkou porotou a ta rozhodla o obžalobě spiknutí za účelem vraždy prezidenta. V té chvíli se v Jimově úřadě začaly dít divné věci. Zjistil, že mu FBI napíchla kanceláře. Agenti ho sledovali na každém kroku. Byli jsme tak naivní, úplně jako děti. Dokonale infiltrovali náš úřad. Mizeli nám spisy ve velkém a končili u obhajoby. Když případ začal, měli v rukou víc našich materiálů než my sami. FBI s námi vůbec nespolupracovala. Když jsme chtěli předvolat svědka před velkou porotu, federální vláda to zablokovala. Mr. Garrison, do you feel that your case has really been hurt by this lack of cooperation with the federal government? As to preventing us from being successful, there's no chance in the world. I'm sure that they think they can. It was in March of 1967 that Clay Shaw was charged with conspiring to kill President Kennedy. Now, almost 2 years later, Shaw will go on trial here in this building tomorrow morning. Proces se konal v únoru 1969 a trval měsíc. Předvolána byla spousta svědků. Do New Orleans se sjeli zástupci světového tisku.
Shodou okolností připadl začátek na masopustní úterý, což ještě posílilo atmosféru mediálního cirkusu. Když jsme přišli ráno do práce, na chodbě se tísnili novináři doslova z celého světa. Museli jsme ke dveřím postavit dva muže, aby je udržovali v patřičných mezích. Měli jsme pocit, že děláme důležitou věc. Byli tam reportéři z celých Spojených států a dokonce i z Ruska. Uvědomovali jsme si, že se o tom píše úplně všude. Jestli se Shawovi či dalším prokáže spiknutí, to byla jiná věc. Byl jsem si však jistý, že existuje dostatek důkazů pro to, aby byla celá záležitost dovedena před porotu, která rozhodne. Now let me tell you why President Kennedy was murdered and how he was murdered. If you, the people of the United States, will learn the truth that the president was assassinated by men who were once connected with the Central Intelligence Agency, of course, this might reflect on the dignity of the CIA. But I happen to believe that our form of government is strong enough to survive the truth. And I believe that people of America want to know the entire truth about how their president was shot down in the streets of Dallas. And I want to assure you that as long as I am alive, no one is going to stop me from seeing that you obtain the full truth, and nothing less than the full truth, and no fairy tales. Na ten pocit nikdy nezapomenu. Když se porota vrátila z porady, byl jsem si jistý, že jsme odvedli práci přesně v souladu s tím, jak se to od nás očekávalo. Proto se nedivím, že se někteří z našich asistentů po vynesení rozsudku sesypali. Jsem přesvědčený, že Shaw ve svědecké výpovědi o řadě věcí porotě lhal. Ale její členové mu uvěřili. Zahrál to na ně velice dobře. Porota ho po pouhé půl hodině zprostila všech obvinění. Verdikt zněl nevinen. Ale život už měl zkažený. Nepřeháním. Finančně mě to zrujnovalo. Ne, že bych neměl co jíst, ale ve srovnání s tím, jak jsem si žil dřív, se to nedalo srovnávat. Stíhání Claye Shawa bylo naprosto nezodpovědné a bylo téměř okamžitě zastaveno. Až na Jima Garrisona se ho nikdo nepokusil obnovit. Nic z jeho vyšetřování se nepotvrdilo a jenom se zdiskreditoval. Porotci později přiznali, že Garrisonovi existenci spiknutí za účelem zavraždění prezidenta Kennedyho uvěřili. Nebyli však přesvědčeni nade vší pochybnost, že je do něj Claye Shaw zapletený. That something was hidden, once you know what happened, then you have no choice. But I would say that I would do it with a great deal of reluctance because it never occurred to me that so many people would take it for granted that I would lie about such a subject. But now that I've discovered that a large segment of the American press takes it for granted that you are automatically a liar because you're elected to office, I would go in again, but I would go in with more reluctance. Navzdory ohromným nesnázím a skryté, nesmírně silné opozici americké vlády se Garrisonovi podařilo vypátrat člověka, který byl podle všeho do případu zapletený. Ne, Claye Shaw nestřílel, ani atentátníky neřídil. Přesto však spolu s Davidem Ferrym a Guyem Bannisterem nějakým způsobem manipulovali Oswalda. A to, když v létě 1963 rozehrával v New Orleans své zpravodajské hrátky.
My svou vládu podporujeme a ona se nám zodpovídá. Jim se pouze snažil prosadit základní myšlenku a to, že se u mocných lidí nelze spolehnout pouze na jejich slovo. Jak sám říkal, sám jich řadu poznal a moc ho neoslnili. Nevždy stojí vláda na straně občanů. Někdy ano, ale jindy je k tomu zapotřebí takových lidí, jako je Jack Kennedy. A ten za to zaplatil. Lidé by proto měli vědět víc o zemi, ve které žijí. Vztahy s veřejností i zahraniční politika se dotýkají každého a nelze před nimi strkat hlavu do písku. Totéž platí o pokračujícím zatajování pravdy o vraždě Johna Kennedyho. Nemůžou to odsouvat do nekonečna. Když si začnete klást tuto otázku, pochopíte ohromný rozměr toho zločinu. Scenery for the public. Oswald, Ruby, Cuba, the mafia. Je to zajímavé, ale odvádí to pozornost od hlavního problému, čím je Kennedy tak dráždil. Why was Kennedy killed? Komu šlapal na paty? Who benefited? Čí moc ohrožoval? Who has the power to cover it up? Who? Konspirační teorie. Let every nation know, whether it wishes us well or ill, that we shall pay any price, bear any price. John Kennedy při nástupu do funkce přijal rétoriku studené války, ale mnozí věří, že začal usilovat o změnu politického kurzu. Od jeho smrti představuje šíření skryté moci neustálou hrozbu pro americkou demokracii. Přiznávám přede všemi shromážděnými, že jsem klamal kongres. Připomeňme si aféry jako Irán Contras, Mezinárodní kreditní a komerční banka nebo Watergate. Začal jsem prezidenta upozorňovat, že jeho funkci prorůstá rakovina. Národní bezpečnost slouží jako zástěrka pro korupční a nezřídka nelegální aktivity. Země si na výskyt spiknutí, která se bezprostředně dotýkají vládních kruhů, zvykla. Atentát odstartoval řetěz událostí, které z velké části zničily důvěryhodnost právě o něch institucí, kterým všichni chtěli věřit. Kongresový výbor pověřil Ministerstvo spravedlnosti, aby podezření ze spiknutí prověřilo. To tak neučinilo. Soukromé osoby však nepřestávaly pátrat. Vznikly protichůdné teorie, mnohdy pravděpodobné, ale málo kdy podpořené důkazy. Při interpretaci těchto událostí bychom měli být velmi opatrní. Můžeme se totiž velmi snadno nechat unést vlastními teoriemi a naše představivost nás může nepěkně napálit. Podle nedávného průzkumu nyní 73% všech Američanů věří, že šlo o spiknutí. Kdo měl pro vraždu Johna Kennedyho motiv, prostředky a příležitost? Nejčastěji jsou zmiňovány mafie, CIA, FBI, vojensko-průmyslový komplex a řadu let to byli také komunisti. V rudou hrozbu nyní věří pouze pravicoví extremisté. Myslím, že Kennedyho nechal zabít Fidel Castro. Nějaké 3-4 týdny před atentátem vozili ulicemi Havany rakev a říkali, tady leží prezident John Kennedy. Fidel Castro jakoukoliv účast na vraždě odmítl. Podle něj by to Spojené státy pouze vyprovokovalo k invazi. Během rozhovoru v roce 1974 prohlásil, že se o atentátu na prezidenta dozvěděl během setkání s francouzským novinářem, kterého za ním vyslal Kennedy, aby ověřil možnosti nového politického směřování. Contacto y algún cambio de impresiones con nosotros.
Y yo estaba escuchándolo ese día muy detenidamente todo lo que él me estaba contando de la conversación de Kennedy. Cuando llegan las primeras noticias por radio de que se ha producido un atentado contra Kennedy. Nuestra reacción fue de desagrado, realmente de pena con que se hubiera producido, porque nos pareció una forma penosa, una forma dolorosa, una forma trágica de que terminara la vida. Pokud pravice ukazovala na Castra, levice podezřívala svěklence z domácích řad. Podle teorie číslo 2 měli texaští těžaři pokrk Kennedyho hrozeb, že je připraví o daňové výhody a vojenské zakázky a zaplatili nájemné vrahy. Madeline Brownová oleáře znala a byla svědkem jejich záštivu či Kennedymu. H.L. Hunt pár dní před atentátem rozdával letáky, na nichž prezidenta obviňoval z velezrady. Řekla jsem mu, koledujete si o průšvih, tohle vám nemusí projít. Odpověděl, to si píš, že jo, jsem nejbohatší na světě, mě problémy nehrozí. Madeline měla unikátní přehled o prostředí texaské politiky. Tvrdí, že měla poměr s Lyndonem Johnsonem, kterému porodila syna. Viděl jsem dokumenty i dopisy od Johnsonových právníků. Oslovil jsem pár přátel mezi novináři, kteří ho doprovázeli během kampaně. Jo, Madeline Brownová, culili se, to bylo veřejné tajemství. Brownová na něj ráda vzpomíná. Byl skvělý. V posteli stejně jako v politice. Jednou se svého milence zeptala, co ví o atentátu na Kennedyho. Setkali jsme se na Silvestra 1963. Řekla jsem mu, Lindne, v Dallasu se povídá, že jsi měl prsty v atentátu. Neuvěřitelně se rozzuřil. Přitom z něj vypadlo, že to udělali moji známí těžaři spolu se CIA. Pak mu došlo, že mi řekl příliš mnoho a bouchnul za sebou dveřmi. Celá jsem se rozklepala. Nemohla jsem tomu uvěřit. V roce 1969 zaskočil Lyndon Johnson Waltera Cronkite vlastními pochybami o Warrenově komisi. Měl nějakou hloubavou náladu. Najednou povídá, stejně jsem si vždycky myslel, že tam nějaké spiknutí bylo. Když Johnson rozhovor autorizoval, trval na tom, aby byly jeho poznámky vystřiženy z důvodu národní bezpečnosti. Byl velmi přesvědčivý. Tak dlouho tlačil na prezidenta televizní sítě Billa Paleyho, až jsme ten citát odstranili. Proto mu přikládám ještě větší význam. Krátce před smrtí řekl Johnson jinému novináři, v Karibiku jsme řídili firmu na zabíjení. Vedlo to ke vzniku spiklenecké teorie číslo 3, jež dává atentát do souvislosti s elementy CIA a jejího protikastrovského tažení. Domnívám se, že vrahy Johna Kennedyho bychom měli hledat mezi lidmi kolem ředitele operací CIA, který mobilizoval kubánské antikomunisty. Kubánské exulanty si Kennedy znepřátelil touto událostí. Katastrofální invazi v zátoce Sviní roku 1961 naplánovala ještě Eisenhowerova administrativa. Prezident jí dal zelenou, ale v poslední chvíli odmítl poskytnout leteckou podporu. Kennedy z neúspěchu operace vinil CIA. Z řad zpravodajců i armády však zaznívalo, že za něj může on, protože nechtěl přímo nasadit americké letectvo. Drtivé vítězství kubánské armády popudilo pravicové exulanty, kteří přísahali pomstu. V New Orleans je tehdy podporoval Perry Russo. Dodnes je to pro něj citlivé téma. Netajil jsem se tím, že směřování federální vlády bylo vysloveně protiamerické. Kubáncům jsme vrazili nůž do zad. Co ještě se muselo stát, aby tahle země povstala? And reorient our forces of all kinds.
Jestli Kubánci vnímali Kennedyho jako nepřítele, totéž začínal pociťovat on vůči CIA. V New York Times vyšel článek s podtitulem Kennedyho roztrpčení. Prezident údajně řekl, že roztrhá CIA na tisíc kousků a rozhází je do větru. Přitom s nimi měl mnoho společného. Řídil pokusy o převrat a atentáty na zahraniční státníky. Bylo možné, že se tyto praktiky obrátily proti němu? Nejsilnějším motivem k zabití je sebeobrana. Jednalo se o tytéž důstojníky rozvědky, kteří se zúčastnili komplotů s cílem zabít Castra, Lumumbu či Papa Doc Duvaliera, tedy politiky, se kterými nesouhlasili. Je tak těžké představit si, že v obavě o vlastní bezpečí prostě vyslali své zabijáky do Dallasu. Postava Kevina Bacona ve filmu zosobňuje nenávist, kterou někteří pociťovali. Because he was communist. CIA k protikastrovskému tažení povolala ještě jednoho spojence. Mafiánští bosové odhodlaní udržet si výnosná kasína v Havaně přijali kontrakt na zabití vůdce kubánské revoluce. We should be investigating our mafia leads here in New Orleans. Now I can buy that a hell of a lot easier than I can the government. Ruby is all mob, knows Oswald, sets him up. Hoffa, Trafficante, Marcellus, they hired some guns to do Kennedy. And the government doesn't want to open up a whole can of worms there because it used a mob to try to get to Castro. Spiknutí mafie je teorií číslo 4. It's been said so many times that your associates are more dangerous than the federal government, sir. Is that true? Mafie měla s Kennedym nevyřízené účty. Podle některých byl atentát její odplatou. Po Kennedyho smrti si ve Spojených státech nejvíc oddychli dva lidé. Carlos Marcello a Jimmy Hoffa. Fakta spojují se zločinem nejvíce Marcella. Reportér Jonathan Quitney natočil televizní pořad o napojení Jacka Rubyho a dokonce i Oswalda na Carlose Marcella, hlavu mafie v New Orleans. Ten vyhrožoval, že Kennedy ho zabije poté, co byl nuceně deportován do Guatemaly. Quitney je přesvědčený, že když Ruby zabil Oswalda, bylo to napokyn jeho starých přátel. Později naznačil, že ví mnohem víc. Jack Ruby si nakonec svůj příběh nechal pro sebe. Z obavy o život požádal Warrenovu komisi, aby byl z Dallasu přesunut do Washingtonu. And consequently a whole new form of government is going to take over this country. Yeah. And I know that I won't live to see you some other time. Because I want to tell the truth and then I want to leave this world. While leaving the hearings after these people had testified regarding this matter, did you say that SOB, I'll break his back? Mafie a skorumpovaní odborářští předáci jako Jimmy Hoffa Kennedyovi nenáviděli, protože dlouhá léta vedli tažení proti organizovanému zločinu. Bobby Kennedy Hoffu strašně naštval. Chtěl mu podpálit dům. A Ed Perrin mu řekl, jestli chceš zabít Bobbyho, tak to udělej. Ale jeho rodinu nech být. Hoffa odpověděl, k čertu s nimi, jsou všichni stejní a musí zemřít. Bratři Kennedyové měli nepřátele i uvnitř vlastní administrativy. J. Edgar Hoover někdy jednal, jako by představovali větší hrozbu než mafie. Hoover pravděpodobně o přípravách atentátu na prezidenta věděl, ale neřekl o tom ani tajné službě, ani žádnému z Kennedyů. Chtěl, aby k tomu došlo, protože je nenáviděl. Měl strach, že skončí ve funkci ředitele FBI.
Rok před vlastní smrtí se Robert Kennedy svěřil asistentovi Richardu Godwinovi se svým podezřením. Jednou jsme se o tom bavili. Bylo to mnohem později, kolem 67. Podle něj v tom měl prsty nejspíš organizovaný zločin. Mob wouldn't have the guts or the power for something of this magnitude. Assassins need payrolls, schedules, times, orders. This was a military-style ambush from start to finish. This was a coup d'etat with Lyndon Johnson waiting in the wings. Závěrečná teorie číslo 5 ukazuje na vojensko-průmyslový komplex. Oliver Stone ve filmu operuje s kontroverzní tezí, podle níž byl Kennedy zavražděn, aby nemohl zastavit válku ve Vietnamu. Podle mě není nejmenších pochyb o tom, že by John Kennedy nevyslal jednotky do války v jihovýchodní Asii. Nikdy. I spent much of September 63 working on the Kennedy plan for getting all US personnel out of Vietnam by the end of 1965. This plan was one of the strongest, most important papers issued from the Kennedy White House. Pro postavu pana X, kterou ve filmu stvárnil Donald Sutherland, byl předlohou tento muž, plukovník Fletcher Prouty. V době atentátu na Kennedyho jsem působil jako velitel zvláštních operací ve štábu sboru náčelníků. Název našeho odboru byl tehdy eufemismem pro vojenskou podporu tajných operací CIA po celém světě. Prouty tvrdil, že zatímco se někteří v Pentagonu chystali na válku, on tajně pomáhal prezidentu Kennedymu s plány na mír. Shromáždil skupinu zkušených odborníků, kteří během léta připravovali novou strategii pro Vietnam. Oficiálně vyšla v říjnu jako memorandum číslo 263, Národní bezpečnostní akce. Podle toho prezidentem podepsaného memoranda měli být vojáci staženi do Vánoc 1965. Máme tu přibližně 15 000 stránek dokumentů o Kennedyho politice vůči Vietnamu. Shromáždil jsem je z archivů po celých Spojených státech. Některé z nich jsou čerstvě odtajněny. Vojenský historik John Newman v knize JFK a Vietnam předkládá své závěry týkající se této otázky. Můžeme směle tvrdit, že se Kennedy chtěl z Vietnamu stáhnout. Prosazoval doktrínu nulové vojenské přítomnosti. Na rozdíl od Johnsona, který tam vojáky vyslal. Lze tedy bezpečně tvrdit, že atentát přímo přispěl k eskalaci války. Gentlemen, I want you to know I'm not going to let Vietnam go like China did. I'm personally committed. And I'm not going to take one soldier out of there till they know we mean business in Asia. Došlo po atentátu ke změně politiky? Už po 4 dnech. Co se stalo? O 4 dny později bylo už za Lyndona Johnsona vydáno nové bezpečnostní memorandum číslo 273. Změny byly zprvu pouze mírné. V březnu 1964 však vydali memorandum číslo 288. Na jeho základě došlo k zahájení útoků na severní Vietnam. Během jednoho z našich posledních rozhovorů mi řekl, hned jak bude po volbách naše kluky z Vietnamu stáhnu. Pořád musím myslet na to, že kdyby žil, nemusela to být taková katastrofa a tolik lidí nemuselo přijít o život. S tímto názorem mnozí nesouhlasí. Patří mezi ně i novinář a historik Stanley Carnow. Lidé blízcí Kennedymu chtějí věřit, že by ve 64. odsunul vojáky z Vietnamu. Podle mě naopak patřil k zastáncům tvrdé linie. Věřil v teorii dominového efektu a všechnu tu konvenční moudrost či nevědomost své doby.
Na základě svých výzkumů je Newman přesvědčený, že Kennedy mohl navenek předstírat podporu válce, zatímco v soukromí plánoval stažení. V roce 1963 stanul Kennedy před problémem, kterým bylo jeho znovu zvolení. Během veřejných vystoupení činil protichůdná prohlášení. Na jednu stranu tvrdil, je to jejich válka, musí si ji vybojovat sami, ale jindy naznačoval, že bychom měli dál držet linii. V rozhovoru s Walterem Cronkitem v září téhož roku vyslovil prezident krátce po sobě oba názory. To, co řekl, se dalo očekávat. Bylo to politické prohlášení. Ptáte-li se, jestli opravdu uvažoval o stažení, tak myslím, že ne. Kennedy v americké pravici do určité míry vzbuzoval naději, že povede tažení za svobodný svět proti bezbožnému komunismu. Jenže když se pak začal stahovat z mnoha bitev, které si sám vymohl, mnozí kolem něj se začali škrábat na hlavě. Co si ten mládenec myslí, říkali si. Jenom nás vodí za nos, to by stačilo. Kdyby se nám ho podařilo zbavit, nahradil by jej Lyndon Johnson a ten by určitě necouvl. Domnívám se, že by John Kennedy nedopustil, aby se válka rozrostla do rozměrů jako za jeho nástupce. Napsal jsem o tom celou knihu. Byli to dva různí muži působící za odlišných okolností. Ale vyvozovat z toho, že armáda, CIA, FBI a viceprezident Johnson zosnovali vraždu prezidenta, to se mi zdá hodně přitažené za vlasy. Byl jako Cézar, obklopen nepřáteli, kteří byli starší než on. Podle mě nevěděl, komu může věřit. Podnikal váhavé kroky různými směry, byl pod neustálým tlakem a neměl jasno, jak naložit s mašinérií studené války, která byla v běhu už víc než 15 let. In the councils of government, we must guard against the acquisition of unwarranted influence, whether sought or unsought, by the military-industrial complex. Prezident Eisenhower varoval před nebezpečím permanentní válečné ekonomiky. Vojenský rozpočet polikal miliardy dolarů. The organizing principle of any society, Mr. Garrison, is for war. The authority of the state over its people resides in its war powers. And Kennedy wanted to end the Cold War in his second term. He wanted to call. Oliver Stone a další jsou přesvědčení, že se prezidentu Kennedymu stal osudným jeho plán stáhnout se z Vietnamu. Účinek na lidi, kteří na válce ve Vietnamu profitovali, si neumíte představit, ani v nejmenším. Mocenské elity se spojily. Ani nemuseli hlasovat. Shodli se jednoznačně, ten člověk musí jít. There's been no vote, nothing's on paper, there's no one to blame. It's as old as the crucifixion, the military firing squad. Věděli, na koho se obrátit, kdo může tyto mechaniky vycvičit. Neříkalo se jim atentátníci, ale mechanici. Maybe from a special camp we keep outside Athens, Greece, pros. Maybe locals, Cubans, mafia hire, separate teams. Nikdo je nikdy nenajde. Zmizeli beze stopy. S nikým se nesešli. Musíte pochopit, že to je jejich práce. This is too fucking big for you. You know that? This is who did the president? Who killed Ken? Fuck, man. It's a mystery. It's a mystery wrapped in a riddle inside an enigma. The fucking shooters don't even know. Don't you get it? Klíčová skutečnost, která řadě lidí uniká, je, že pokud zavrhneme komunisty a zahraniční komplot, zůstávají mafie, CIA, FBI a armáda. Máme sklony vnímat je odděleně, ale když se zamyslíme, zjistíme, že jsou propojené. Konspiračních teorií o zavraždění Kennedyho je víc než dost. Co chybí, jsou přesvědčivé důkazy.
Jedna věc je však nesporná. Atentát poprvé poodhalil skryté mocné politické a hospodářské síly, z nichž mnohé ovlivňují život Američanů dodnes. Jinými slovy, studie o zavraždění Kennedyho nám zprostředkovaly kontakt s tím, co jako občané musíme považovat za nejdůležitější bod na pořadu dne. Boj s tajným státem. Existuje jedno velké ponaučení, které jsme si měli odnést z Vietnamu, z Tonkinského zálivu, z iránské krize a z mnoha a mnoha dalších. Pořád nám, zdá se, nedochází, že vládě nelze věřit. Člověk si musí učinit vlastní úsudek. Otevření archívu. Washingtonský archív atentátu se nachází nedaleko Bílého domu. Vede jej organizace, která se snaží být protiváhou CIA a doluje dokumenty z neochotných vládních úřadů. Kurátorem je právník Jim Lesar. Toto je příklad dokumentu uvolněného na základě zákona o svobodném přístupu k informacím. Jak vidíte, značná část informací je cenzurována. Odhaduje se, že vláda zadržuje víc než 500 000 listin, které se týkají otázek souvisejících s atentátem na Kennedyho. Na ně si bude muset americká veřejnost ještě počkat. Považuji za paradoxní, že reportéři televizní stanice ABC získali od sovětské KGB přístup právě k těm informacím, které před Američany CIA tají. Producenti tohoto dokumentu požádali CIA, aby následovala příkladu svého dlouholetého protivníka. Vysoký představitel agentury tento požadavek zamítl s tím, že veřejnost ani tisk nejsou oprávněny jejich spisy spatřit. V dopisu uvedl, že CIA, na rozdíl od KGB, o přízeň občanů usilovat nehodlá. Well, there is a simple way to determine if I am paranoid. Let's ask the two men who profited the most from the assassination, your former president Lyndon Baines Johnson and your new president Richard Nixon. To release the 51 CIA documents pertaining to Lee Harvey Oswald and Jack Ruby. Nothing has been brought to my attention that would in any way indicate that the original conclusions of the Warren Commission were wrong. Bývalý ředitel CIA a pozdější prezident George Bush zastával v této otázce stejný názor jako jeho předchůdci. I'm sure that whatever is needed to bring light on this conspiratorial theory can be done. I've always been very careful about releasing classified information. Boj za jejich plné odhalení trvá dál. Sdílíte názor některých lidí, že by spisů mělo být odtajněno víc? Řada věcí stále zůstává nejasných. V tomto ohledu je pořád ještě co zveřejňovat. Máme právo znát pravdu, stejně jako ostatní Američané stále nevíme, proč jsme byli ve Vietnamu. Nevíme, jaké síly stály proti Johnu Kennedymu. Na jeho pohřeb dorazili muži, kteří ho nesnášeli a intrikovali proti němu. Tehdy jsme to netušili. Třeba po Edgaru Hooverovi jsou pojmenované budovy po celé zemi. Jenže to, co se o něm dovídáme, není zrovna lichotivé a místy to balancuje na hraně zákona. Máme právo vědět. Film přispěl ke změně legislativy. Zákon přesto umožňuje zadržovat záznamy související s národní bezpečností, rentgenové snímky a fotografie z pitvy. Není jasné, kolik dokumentů zůstává utajeno, ani to, zda budou někdy zveřejněny. Na české verzi spolupracovali Andrea Elsnerová, Jana Hermachová, Filip Dida, Ladislav Cigánek, Michal Gujáš, Jan Wagner, Otakar Šprta, Jana Dobášová, Zdeněk Hrubý, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tomáš Pechoušek. Česká televize 2015.
Stone se ve filmu snaží nalézt americkou duši, kterou odstřelili v Dallasu. Už bylo na čase, aby to někdo odhalil. Dlouho se to tutlalo. Lidi se chovali jako náměsíční. Přišli jsme o svého rytíře. Nevěděl jsem, že ty kulky byly čtyři. Měli by ten případ znovu otevřít. Jestli je to z poloviny pravda, udělali z nás pěkné hlupáky. Nevěřím, že to byla jediná kulka. Vždycky jsem byla přesvědčená, že to bylo spiknutí. Ani celá Warrenova komise mi nenamluví, že to udělal jeden člověk. Film umožňuje divákům zakusit to, co lidé tehdy prožívali. Má to stejný spád a je to stejně ohromující jako tehdy. Jsem mladá a chci být jako Jim Garrison. Asi se toho nedožiju, ale modlím se, aby pravda vyšla najevo. Rozhodně nechci žít ve světě, ve kterém se plánují spiknutí s cílem zavraždit prezidenta.